Počkej, ještě ne. Jo, už jsem to zapnul, tak jo, tak čau. Zdravíme zase ze Survival Games. Zdravím kluky. Tady je Kraftakus Gaming! CZ, oh fuc. Mamma mia. It's a lady mom. Mama. Říkám. Nespívej, please. Je to hrozný. A kde ty seš? Běž do prostředka, jo? Já tam půjdu za tebou. Běž do prostřed úplně. Jedu tam k těm houbám, takovým tomu mušrumbám. Počkej, tak pojď rychle do prostřed ještě. Pojď do mušrumbu. Jedu úplně na vrcholek mušrumbámu. Já bych šel, ale mám 2,5 srdíčka a honí mě cápek s kamenným mečem. Ach jo. Já nevím, kde je mushroom bioma. Je, hele, čestka. Co v ní je? O, zlatý brnko. Pojď do prostředka, aby jsme se tam našli, ne? Tak seš tam teda. No, uprostřed jsem, no. Tak jo. A mám nedodělaný čanky. Což se docela hodí. Prečo? To, že vidím ostatní hráče občas. Kde ty seš? Kde ty seš? Ježiš, počkej, já nevím, kde je ten střed. Už tam budu asi, skoro. Ne. Jo, už ho vidím, střed. Myslíš spát? Jo. Mám 2,5 srdíčka, takže skill. Hej, kde jsi? Tady? Au, nejde tu do mě. Tak já jdu za tebou, jo. Pavučina. Jsem se dopoučil. Hele, čistka, ta určitě nebude vybraná. Tady, hele, vidíš mě? No. Ty jsi u vody? Jo, tady, vidíš mě už? No, I see you. Pojď tady do toho borce, ten má jenom koženou čepku. No ty máš 2,5 srdíčka, tak já nevím, jako co tam mazeš. No já vím, ale ty nevíš. Jo, hitnu dolů, jo? Hej, vidíš ho taky? Proč nejde... Tady tě levituje. Proč nejde zabít teda? Protože on levituje. Má nějaký bug. Ale máme my dva, což je blbý. Cože má? Nebo ho máme my dva, říkám. To ne. Si podívám, kolik mám FPS. 30, no, teďkom při natáčení. Tady jsem, hele, šel jsem po straně, po té liáně. Aha, já myslím, že se nedá ničit bloky. Nedaj. Proto jsem ti říkal, že si nechceš jít na hangar právě. Cože? Jsem ti právě proto říkal, že si nechceš jít na hangar. Jo. Tady jsem, vedle tebe. Tě vidím. Díra, fuj, nechci. Už mám jenom 2 srdíčka. Co? Už mám jenom 2 srdíčka. Au, já mám bez 2 srdíček jsem. Pojď do vody. Ne. Třeba Počkej. Musíme najít nějakou cestu. Black 2. A nebo bylo by lepší, kdybychom našli jej, karamba. Kdybychom našli šípy. A myslím, že jsem viděl nečinek. A ty to asi nejsi. Kde seš? Pojď? Ne, ty to nejsiš. Hej, pojď. Vidím ho. Dřevěnej myčka. Do prčí, já spadnu. Jdu do něj taky. Co? Jdu taky do něj. Zabrzo? Ne, pojď taky do něj. Já jsem spadnul do vody. Ježišmarja, a jako vylíz mám já? On už mě zabil. Pak mě zabilo. Tak já jsem jen 2 srdíčka, že jo, a nic u sebe. Tak se lívni a pojď do... Hele, počkej, já jsem ho našel. Pojď do 4. Umřeš! Umřeš, protože jsi zabil mýho...
Jak mě může dát na 2 rány s Woodswordem, oh my god. Tak pojď do 3. Chápeš to, já jsem mě chyběly 2 srdíčka. Měl jsem zlatý chestplate. A chyběly mi, a on mě zavil na 2 rány dřevěným mečem. No, 2. 3. Ježiši, to jsem nemohl říct dřív. Pojď do 2, to je hezčí. To já To radši. je 2. Takový ten součet. Jo, to je super, no. Já jsem byl v tom nedru, to nemám rád. Ale jdu tam teda. Počkej. Ale... špatná ta. Jaký jsou? Jo, jasně. Vote. Taky to vod, no, ale mohl bych se možná jenom říct, že se omlouvám za ten minulý let's play, protože mám rozbitý mikrák, tak proto mě tam vůbec nebylo slyšet. Takže asi tak ne. Já možná potom zkusím zkusím uploadnout moje video ze hry Růžový panter honba za pokladem. Já mám tak, abych naznačil. Kos proto využil můj kanál, jo? No jasně. Ty, když máš šanci na reklamu, taky nikdy nepromarněj. Jo, jo. Tak je to správně. Au. Hra začne za 70 vteřin. Já to asi střihnu, ne? Jak chceš? Jo, tak já to stříhám, tak zatím čau. Čau, tak nám to tehdy vypadlo, takže když jsme se Ahoj, připravili... zdravím holky, moje jméno je Kratokus Gaming, CZ a to je asi všechno. Hej, up. Mám vlákno. A bramboru a steak a 2 šípy. A kde Já ty jsem jsi? úplně nahoře, oh my god. Vidím tě, hej. Jdem? Tak jdem. Kraftaku se otoč se. Jen se otoč. Brambora, tam je úplně hovno. Já vím. Ale doplňuji... Takhle samotná dobírá jenom půl hápka. Já vím, no. Háp. Jo, nám to tehdy No, teda dobře. vypadlo, takže když jsme se logli, tak tam ta To arena... nám server vypad kompletně. Pojď tady do tunelu. Já už tam jdu, tak počkej, abych to dořekl. Tak nám se to vyplo, takže jsme teď tady v té aréně a jdeme hrát a ty by ses mohl otočit Kraftakusy. Prečo zasa? No, Nechci. nemáš zač. Pojď jdeme tady tou dírou. Nepojď tady tudy. Tady tou dírou, tady to je hustý. A víš, že tam jsou česty nebo tak? No měli by být. No ale no právě tady tudy jsem tam chtěl jít tamhle tudy, no. To je fuk, stejně jsme tady. Když to tak mi řekni, kdyby ti ubývaly ty, jo. Hungerbary, protože já mám plný. 4 nemám. Tak počkej. Dostav Ne, se. já nechci tě. Nechci to. Fritolu. A proč to je takhle zasypaný, pane bože? To se mi nelíbí jako. Řekl bych možná, že to má signalizovat, že se to probořilo, ale možná, že to... Oh my god, to je husté. Jsem nahoře. To je hustý. Tady tu mapu, tady to jsem fakt povedla. Jedu na druhou stranu mostu, tady to se mi nelíbí. Fuc. Jedu na druhou stranu mostu, tam nikdo nenajde. Já už tam jsem. Tak počkej na mě, ne? Tak pojď za mnou. Počkej, já jsem někde. Oh my god, domeček! Jak se liší normální domeček od OMG domečku? No, že je víc OMG prostě. To zní zajímavé. Ne! Ty vole! Co je? Program JavaTM Platforms e-binary přestal pracovat. Ty vole. Našel jsem ten domeček. No jsem tam, no, ale... Tak to je dobře, a ti budu fandit. Tak až se připojíš, tak mi dej vědět, jo? Okay, to. Jako na server jsem myslel, víš? Jsem na střeše a nic.
musíš pořádně do sklepa. Cože musím? Do sklepa. Do sklepa. Tak já to zkusím, že to teda zkusím do sklepa. Do sklepa. Přesně tam. Nic tu není. Nic tu není. Fakt to. Co tady? Nic. Hele, já už tam jsem. Tak počkej, ať to dohraju, tak tam zatím někde to, čekej. Tam budu skákat. Jako správný zuberant. Počkej. Já se jdu... Chrámek. Chrámek? Chrám. Kdo se mnou chce ženit? Já jsem oddávající pan Pepe. Dobrý den, dobrý den, dobrý den. Hele, jdu po nějakým tom vodopádu nahoru. A musí to být hrozně záživný, protože potom jdu strašně pomalu, takže... To ty víš, třeba je to... Takže bych řekl, že to musí... Ježišmarja, já chodím po nějakém žabinci, omg. Asi bych si měl slyšet Skype, protože bych řekl, že tebe slyší o dost víc než mě. To se mi nelíbí. Počkej. Not my problem. Sakra. I don't have any... Any práva? Co? Že máš any práva? Říkám any eat, yeah. Any eat. Aha. If you wanna be my any. Slovům, která vycházejí z tvých úst, nerozumí nikdo. Jo, hele, mám hrát. Jsem objevil hrát. Koho? Hra? Hráno. Jsem objevil hrát. To je hustý, ne? Já jsem to nerozuměl, díra. Au. Hele, už je tady i admin. Omg, já jsem tady viděl i majitele. Tak ten je tady furt, jo. Okay. Jdu prolézt, to je kostel. Já ho trošku prolezu. Warp PvP arena. Prolezeme kostel. Arena. Nic. I'm in PvP arena. Nic? Je možný, že by tam nebylo nic? PvP arena, kámo. No a, co s tím? Úžasný, ne? Zní to zajímavě. Oh. To po těch schodech jsem nikdy nevěděl, že to po těch schodech jde takhle rychle vychází. Jo, jsem na vrcholku kostela. Se vyplatí. Mám čestu. Jo, a je v ní ryba, jo, a je v ní čapka. Jo, co... Rupisovat máš. Co je tohle? Co to je a jak se tam dostanu? Aha. Je to obsidiánová plošina a dostanu se tam takhle. Což je zajímavý. Jsem uvnitř. To znělo divně. Já to prolezu a pak toto. A pak ti dám vědět, co jsem našel. Cože? Nic, říkám, že jsem uvnitř, takže to vám jdu prozkoumat. Nic. To zní zajímavé. Vidím čestu. Nic. Nevím, ještě... Sletěl jsem, ale pořád ji vidím. Hop. Tak to je hustý. Mám čestu a je prázdná. Tak to je hustý, tak to je omega. Se vyplatilo, ne? Ztratil jsem kvůli tomu asi 6 srdíček nebo to. A vidím hráče. A má meč.
A jdu po něm. Tak to je hustý, to je úplně nejvíc, kámo. Já se asi od něj nechám zabít. Ne, já jsem se zabil sám. Jak No, protože potom? jsem chtěl hrát s tebou. Kde? Tak určitě. Kde jsi? Já v PvP Pojď areně. do Aren 10. Jo, hele, to je ta, kterou jsme ještě nehráli. Pojď do 10. Oh my god, já jdu vybírat šípy. Rychle pojď do tý. Už máš jenom 4. Počkej, já si beru šípy. Ale to ti stejně bude na nic, to tady ani neuvidíš, pojď. Já vím, ale tady je úplně hustý, tady máš truhlu. Já vím, ty to znám, já to znám, pojď sem. Tak počkej, já si naberu jenom Když je to jedno, máš 30 sekund, tak dělej. Na No, co? pojď do 10. Honem. Honem. Kolik? 10, rychle. No, dobrý, 20 sekund. No, Nevím, kde seš, ale. ale Ale já budu ne, skákat, co to vidíš je? mě? Ježiši. Jestli Cože? nevidíš, že skáču. Jo, já to tak, ty mě vidíš? Vyskoč. Už to začalo, očividně. Tam nejdu. Ale to moc ošklivý. Mám 2 pečený kuřata a zdrhám. Pak to si Ty jdeš do čaru. takový tý jeskyně? No, takový ty dřevěný. Ty tak chvilku počkej, ne? No, já nemůžu, já si bojím. Počkej, když už teda točíme spolu, ne? Na? Stůj. Ale co? Je, kuže, KFC, kvalita, hoď. No, KFCčko tady máš. KFC, kvalita. Kentucky Fried Chicken. Kentucky Chicken, ne? Nebo jak No, se mám to dává. česku. To je nějaký moc tmavý. To Mám zlatý brnění. nelíbí. Hele, pojď sem, pojď sem. Oh my Pojď sem, god. pojď sem, tady je hráč. Já ho skočím. Já ho vidím. Taky jsem ho hitnul. To jsem já. Sorry. Já vím. You must kill him, my bro. Zabiju ti zabiju tě kuřetem KFC kvality. Stůj. I'm gonna kill you. Umřeš. Krutou smrtí. Jako Ježíš Kristus, nebo jak on se jmenoval. Au. Bacha, leze Já dolů. vím, já jsem ho schodil. Jau. Mám 3 hápka. Ale pořád mám kuře KFC kvality. To je i co cool. A on pořád utíká, kolik může mít hápek, pane bože? Já nevím, ale jdu furt po něm. Nesmí nám utéct. Jo, ale dobrý, už jsem nedostala. Stůj, já tě vidím. Ale já nevidím jeho. Ale já vidím tebe. Už ho vidím. Zabil jsem ho. Jsem jsem já, ho zabil. ty. Jo, aha. Měl 6 houbiček. Oh my god, počkej, jdem se No schořit. ale o to bojího dvojího, víš, takže až najdem crafting table na dřevo taky, tak si můžeme dělat to. Polívčičku. Hele, hus, to je nějaká vodní tento noc. Já vidím, no. Aha, tam je spawn. Tam je spawn. Maradek, GG. Ne, co to znamená. Dám si do ruky houbu. Všetci najdou furt. Podívej se na to pod Co tím. říkáš? Podívej se na ten text pod tím. Chci se koukat na text. Pod, Milmas. Počkej, to mě nezajímá teďko. Ale mě jo, to je sranda. No tak si to přečtu. Pojď tady za mnou. Jak se tam dostal? Asi ne. Asi tak jako já, ne? Já nevím, jak se tam A dostal. kde seš ty? No tady seš, vidíš. Parkourista. Vidíš, že jdeš pěkně za mnou pořád. Aha, no, protože tady pořád skáču na jednom místě. To já jsem parkourista, oh my god. Tak pojď tady, stejně je tam na tady vidíš mě. Tam No jsem. tady jsem. Pojď tady, tam to bylo na nic. Bylo to moc dlouhé, jo, tamhle tu moc tam dá vylez.
Nejspíš. Možná. Spíš ne. Tak ne, no. To nevadí, ale pořád to můžeme odejít. Pojďte. Hop. Hop, hop. Už jich tady je 15, takže jako... Tam... Česká! Co v ní je? Zlatý Co meč. říkáš? Zlatý meč. No vidíš. Protože nemáš to? Protože nemáš, no. Protože nemáš v ruce. Nevím, protože jsem hroznej strach. Okay. Nevidím nic. Jo, vidíš. Určitě tam na těch horách, tam nahoře. Hele, vidíš? A už jsme se tam dostali. Jsme šikovní. A je tam to pěkně k prdu. Mám čestku. No, Co v ní bylo? no. Je prostě nějaký maso, já vám vůbec Počkej. neznám. Počkej. Baští, už mám. Dík, to nepřesně stačilo No. na naplnění. Fajn. Ježišmarja, pro. Doufám, že to nebylo slyšet. Okay. Že by tam na tom vrcholu by něco mohlo být. Taky si myslím. Jo, mám čestku. Ale tak já mu konečně meč, víš. To jaký? Ale aspoň nějaký, už to vypadá zajímavě, už to vypadá dobře, už máme oba dva meč. Až na to, že ty máš armor, já nemám nic. No jo, ty máš zase zlatý meč. O, který se ničí jak více jak No dřevěnej. jo, ale zabiješ tím Ale určitě jednoho, že jo, než toto. No jo, no. A tak s mýma skillama to víš, že jo. Tím si jako, že si na jednom hráči rozbiješ zlatý meč, jo, nebo co? Ale tady na té hoře něco mělo být. Nevíš, Jsem viděl v tom. nevíš, No jaká je... hráč, jdem po něm, tam je Nevíš, hráč. Auto se možná neměl skákat dolů a tak. Skákat. Už ne. On mě zabije. Olga! Pamatuju. Na jednu ránu 4 Mě taky srdíčka. zabil. Já jsem Počkej, dá se... já jsem jich měl dáš 7 za a zabil 400. mě na 2, tak to nevím teda. Tak, Já jsem měl a 14 tak víš, že oni na jednu. mají výhody, že to víš. Pojď A to nebylo jak Vítko. to víš? Hele, nevíš náhodou, jak se jmenuje ta, nebo ta Nevím, mapa ale s mohl bych tím. to zase stříhnout, co? Tak No, jo, tak já to možná. zase stříhám, tak zatím.